Já vám přeju krásný den, vítám vás u dnešního živého vysílání, které je na téma pocity nedostatečnosti. Já počkám, až se připojíte, až mi napíšete do komentářů, že se dobře slyšíme, protože to je důležité, a hned potom začnu s tématem, které jste si vybrali minulý týden na Instagramu. Každopádně, než bych začala s tímto tématem, tak vám řeknu pár věcí, které se týkají projektu Detoxikuj život, tak jako při každém živém vysílání. Ta první věc, o které bych chtěla mluvit, je nová kniha, která vychází na přelomu září a října tohoto roku. Mám už kmotra této knihy a už brzo se dozvíte, kdo to je. Každopádně křtít knížku budeme 11. prosince v Lucerně, kde zároveň povedu besedu na téma, jak tvořit život vašich snů. Takže pokud chcete být se mnou a s mými hosty, tak 11. prosince hlídejte si program v Lucerně v Praze a vstupenky prý už budou brzo k dispozici. Druhá věc, o které bych chtěla mluvit, je vědomý kemp v Ázii, na který stále čekáte, takže nyní řeším ubytovací zařízení, takže vydržte mi ještě týden, dva týdny a určitě během tohoto měsíce najdete nabídku na mém webu v sekci aktuality. A třetí věc, o které bych se chtěla zmínit, je, že uvažuji o tom, že v srpnu bych udělala jednodenní, celodenní seminář, který se bude týkat prospěšného myšlení u maminek, které zkrátka toho mají nad hlavu. Mě by zajímalo, pokud byste měli o takovýto seminář zájem, jestli byste byli schopné přijet sami. Bude to někde v okolí do 50 kilometrů zhruba od Prahy, anebo jestli byste chtěli mít sebou svoje malé děti, protože poté bych řešila i program pro vaše ratolesti. Takže mi napište do komentářů, jestli byste chtěli celodenní seminář pro maminky s dětmi a jestli by děti jeli s vámi či nikoli. To je na úvod všechno a já bych se nyní přesunula k tématu, kvůli kterému tady dneska jsme. Je to téma pocity nedostatečnosti. Je to téma, které v určité životní etapě řeší z mého pohledu 9 lidí z 10. Je to téma, které je živé, je to téma, které je pro mnohé bolestné, pro mnohé traumatické a spousta lidí se o něm i nerada zmiňuje a nerada o něm hovoří, protože samozřejmě vzbuzuje určité emoce, které právě tito lidé se snaží v sobě nějakým způsobem utlumit, udusit anebo dělat, jako že je nemají. Víte, kde se bere pocit nedostatečnosti? Jak se to vlastně stane, že někdo v sobě pocity nedostatečnosti má, že jim důvěřuje, že je kultivuje? Víte, je to citový deficit, který jsme zažili nějakým způsobem v dětství a ten vede k naprosto neprospěšnému programu, kterému bych mohla dát nálepku velmi, anebo velmi, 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 anebo příliš hodný člověk. Je to snaha o tom, abychom uspokojili potřeby ostatních lidí. Zkrátka, udělat cokoliv, aby ostatní byli v pohodě a aby nějakým způsobem se nemohli svést, ať už svým pohledem, názorem, větou či chováním po nás samých. Přesvědčení, které pramení z dětství, většinou zní nějak takhle. Za moc nestojím nebo jsem nula a vždycky v životě nula budu. Nebo tohle nemůžu dokázat, nebo můj názor není důležitý a podobně. Pokud z těchto věd či podobných si něco sami o sobě myslíte, tak ať už si to uvědomujete, anebo neuvědomujete, tak tento program ve svém podvědomí nesete. To znamená, máte nějaký vnitřní pocit vlastní nedostatečnosti. Víte, to, co slýcháme jako děti, když jsme zkrátka malí, to se nám vryje do toho podvědomí a utváří to programy, které tam přetrvávají. A potom,
v našich následních vztazích, ať už ve škole, anebo v prvních partnerských vztazích, nebo v kolegiálních vztazích, to je jedno, každé další podobné tvrzení tuto věc jakoby potvrzuje. Je to jakoby ujištění toho, že to je pravda. Dala bych konkrétní příklad. Například, pokud jako malí jste pořád slyšeli, že váš názor je hloupý, nebo že jste příliš malí na to, abyste vůbec nějaký názor měli, nebo že se chováte strašně a že za nic nestojíte a že je někdo lepší než vy a že byste si z něj měli vzít příklad a že nikdy nic nedokážete, že na to nemáte, že jste moc úzkostlivý, že jste moc přecitlivělý, zkrátka cokoliv. A pokud jste s tím vyrostli a pokud jste pak například v prvním partnerském vztahu, aniž by třeba to partner chtěl, zaslechli něco podobného, třeba v nějakém dohadu, jo, nebo v hádce, nebo ve výměně názoru, vám řekne podobnou větu, například ty za nic nestojíš, nebo tobě se to nikdy nepovede. Zkrátka nějakou větu, která v tom vašem podvědomí je uložena z dětství, tak vy to berete jako komplexní ujištění a většinou se proti tomuto hlasu, pokud jste v tom neprospěšném programu, neumíte postavit, protože máte pocit, že to je pravda. Protože to do této chvíle říkali všechny osoby, které pro vás byly důležité. Říkali to všechny osoby, kterým jste důvěřovali. Říkali to všechny osoby, které jste měli rádi. A pokud se toto stane, může to být i ve škole, že třeba se takto nevhodně zachová paní učitelka nebo pan učitel, vychovatel v družině, trenér na kroužku a tak dále. Zkrátka nějaká autorita, které vzlížíte nebo ke které máte vztah. A pokud se toto uděje, tak se stane to, že jste ujištěni o tom, že tito lidé, včetně vašich rodičů a včetně těch, kteří toto kultivovali, měli pravdu. A ta pravda znamená, že vy za nic nestojíte a už vůbec tedy za nic nemůže stát váš názor. Jo? Je to, že ten váš hlas, ten vnitřní hlas byl umlčen a vy věříte, že za nic nestojí a že nemá pražádnou hodnotu. To znamená, vy jste úplně odpojeni od svého vnitřního majáku. Nenasloucháte své intuici, nenasloucháte svému vnitřnímu dítěti, nevedete s ním dialog, protože jste úplně odpojeni a žijete v iluzorním negativním světě, kterému vévodí program, že jste nedostateční. To znamená, kdo by mě poslouchal, komu by na mém názoru záleželo, koho by vůbec zajímalo, co já si myslím, co citově prožívám a tak dále a tak dále. Víte, problém není jenom v tom, že pokud si nesete tento program, tak si velmi ubližujete a chováte se často k sobě destruktivním způsobem, ale jde i o to, že zamořujete každý váš možný vztah určitou formou toxicity. A to teď neříkám, aby jsem ve vás budila pocit viny, naopak si řekneme, jak s tím pracovat, ale říkám to proto, abyste pochopili, že tvorba takového toxického, jakoby stresujícího vztahového klimatu se váže často k lidem, kteří nenaslouchají svému hlasu a kteří se cítí nedostateční. To znamená, pak v tom vztahu nekomunikujeme, protože máme pocit, že by nikoho opravdově nezajímalo, co chceme říct a že by to nikdo ani neposlouchal. Pak v tom vztahu tomu druhému nedůvěřujeme, nejsme mu schopni věřit. Nejsme vůbec schopni mu věřit, protože máme pocit, že nás taky zradí, že nás také poníží, že nás také schodí. Když ne hned, tak třeba později, nebo až se bude lámat chleba, nebo když se budeme rozcházet a tak dále. A zároveň nejsme schopni se ani citově otevřít, což pramení z toho strachu, že nejsme komplexně přijati. A dostaneme se vlastně do takového šíleného stavu, kdy ať už je vedle nás v tom partnerském vztahu později kdokoliv, tak aniž bychom to chtěli, aniž bychom si to přáli, aniž bychom o tom přemýšleli, tak on vlastně žije ne s námi, ne s autenticitou té naší bytosti, ale žije
s tím naším programem, který je o tom, že nekomunikuju, nedůvěřuju, neotevírám se a vlastně jenom snáším útrpně všecko to z toho okolí a snažím se zároveň uspokojovat tak nějak potřeby toho okolí a doufám ve skrytu duše, že to bude dostatečné na to, aby mě měl někdo rád, aby mě někdo přijal. Pokud jste v takovém tom programu, tak se nemůžete cítit dobře. I když se často o tom lidé přesvědčují, že tak nějak je to dobré, že třeba najdou partnera, který je hodný, tak musíte cítit, a to člověk opravdu podprahově cítí, že se vnitřně nemůže cítit dobře, protože to zkrátka není on. On v tom vztahu, v jakémkoliv vztahu není sám za sebe. On je tam za ten program, pod jehož vlivem žije, myslí, cítí a koná. Jo? To znamená, ta smyčka se stahuje a ten koloběh se velmi a velmi a velmi zrychluje. Takže napište mi teď do komentáře, než budu pokračovat, jestli pocit vlastní nedostatečnosti někdy ve vašem životě byl a jestli jste dokázali s ním pracovat, nebo jestli tam přetrvává. A co mě zajímá nejvíc, jestli byste mi dokázali napsat, jestli dovedete definovat, kde se vzal. To znamená, jestli si například pamatujete nějaké věty z dětství, které vám ublížily, které zranily tu vaši duši tak, že do dneška, když je slyšíte od někoho, kdo to tak vůbec nemusí myslet, tak vám vstávají vlasy na hlavě. Takže já vám dám 5-10 sekund, abyste mohli mi to napsat. A mezi tím vám řeknu, o čem si budeme povídat dál. Protože pokud chybí, jak jsem řekla, dítěti cit, tak pokud je absence toho citu velká, tak se začnou dít zkrátka neblahé věci. A ty neblahé věci souvisí i s tím odtržením našeho vnitřního majáku od té podstaty. Jo? To znamená, my jsme pak v područí strachu, obav, neprospěšných programů. Jsme v područí nějakých chorých výmyslů jiných lidí, ale bereme je jako fakt, protože pokud se nám dostalo ujištění postupem v našem životě od někoho jiného, že to tak je, tak zkrátka to bereme jako fakt. A teďko pod deštníkem tohoto chorého pseudofaktu dokážeme prožít polovinu života, někdo i celý život, a nedovede ten deštník vzít, ty kapky z něj seklepat a rázně ho zavřít. Víte, pokud dítě nedostává cit od svých rodičů, od primárních osob, které ho obklopují, tak se ho snaží získat za jakoukoliv cenu. Jo? To znamená, to dítě udělá naprosto cokoliv, aby bylo milováno. Pokud nacítí a pokud mu to je neustále opakováno, že má držet ústa, že nemá mít svůj názor, že se nemá k věcem vyjadřovat, že má poslouchat, že má sklopit hlavu a pěkně pochodovat a různý tyto věty, tak to dítě samozřejmě se dvakrát, třikrát ozve nebo se snaží jakoby to udělat jinak, protože to jde úplně proti podstatě lidského bytí, ale pokud to přetrvává a pokud ten tlak je každodenní, tak to dítě časem zkrátka poleví a svěsí tu hlavu a začne to tak dělat, že ostatní, když přijde pak do kolektivu, to tak třeba nemají, tak se k tomu ještě vlastně dostaví pocit nepatřičného studu. Jo? Kdy to dítě zkrátka ví, že nic neudělalo a tak se nějak snaží se ozývat. Jo? Potom vlastně je mu vštěpeno, že teda nemá právo se ozývat nebo že nic nedokáže, má mlčet, dělá to špatně, každý druhý je lepší. A to dítě tak nějak to vezme za svou vinu a nese si tam pocit viny. Sebe obvinuje se, což je velmi destruktivní věc. A pak přijde do kolektivu a teďko třeba vidí, jo, a on do té chvíle to bere, nebo ono, to dítě to tak bere, že to je naprosto normální, že to je standard. Dítě, které nemá s čím porovnávat, dokáže časem i naprosto šílenou situaci
vzít jako jeho standard, jako standard, že se to běžně děje. Proto jsou případy, kdy znásilněná žena v dospělosti vypráví, že když jí tatínek nevlastní přesvědčoval o tom, že to je v pořádku, že jí tak dává na jeho lásku, tak ona to brala časem, byť se jí to příčilo, byť to nechtěla, byť jí to bolelo, jako důkaz té lásky a znovu jako to v sobě zapouzdřila, jako nějaký teda standard. A byť jí to přišlo pod Prahově podivný, tak pokud neměla s čím srovnat, tak do té chvíle to tak podivný nebylo. A teď si vezměte, že to dítě s tím pocitem, kdy se obvinuje, přichází do nějakého širšího kolektivu, kde teda zjistí, že to standard není. A jedno, jestli jde o nadávání, fyzické násilí, psychické násilí, ponižování a tak dále, ale najednou to dítě zjistí, že jsou i rodiče, alespoň podle toho, co vypráví ostatní děti, kteří se chovají jinak. A pokud to dítě už to v sobě má zakořeněno jako velmi hluboko, tak ono k tomu přidá další pocit, a to je pocit studu, že ono je až tak špatný, že se k němu museli rodiče nebo nejbližší osoby takto chovat. To znamená, teď už si tam to dítě nese to, že za to může, plus to, že za to určitě může, jo? To znamená, to potvrzení tam zkrátka je, nemá srovnání a pak je teda ta ostuda, kdy se cítí jako vino a můžu za to. A teď nastává taková věc, že tedy ten jedinec s tímto vyrůstá, snaží se to různě před tím okolím bagatelizovat, paušalizovat, tajit, rozhodně o tom moc nevypráví, a živí v sobě ten pocit té nedostatečnosti, přece protože mě nemilují a nemají mě rádi, tak je to proto, protože já jsem špatný nebo špatná. A čím víc chyb to okolí poukazuje, tím víc ono je v sobě nalézá a tím víc se ocitne v bodě, kdy opravdu už nemůže dál. Kdy takový člověk má pocit, že je úplný hadr na podlahu. Kdy takovému člověku, když někdo vstoupí do života, a řekne mu, že to je úplně jinak, tak vám nebude ani důvěřovat. Protože to ujištění o tom zarytém přesvědčení je tak vážné a tak hluboké, že jakoby ten člověk nedohlédne za to. No a pak ten člověk vyroste a nějakým způsobem například začne na sobě pracovat a teď by se mohlo jevit jako logický, že ten vztah tedy bude chtít vyčistit. A tam se dějou absurdně další tři hrůzy. Jo. Ta první je, že ten člověk se snaží vztah s těmi osobami, které ho poškodili, napravit. A dělá proto maximum. A čím víc se snaží takový člověk ten vztah napravit, tím víc se děje to, že to okolí, které bohužel pořád má paušálně vloženo do podvědomí, že rodičů a nejbližších osob si musíme vážit, musíme je ctít a pokud jsou děti v pořádku, tak se k ním ty rodiče chovají dobře. To je takový převládající názor. Tak pokud to dítě i v dospělosti se snaží ten vztah napravit, tak toto okolí velmi často paušálně přijímá jako doznání viny. To znamená, to dítě se zachovalo nějak špatně a teď se snaží vlísat, vetřít, jak chcete, jakoby k těm rodičům a vlastně to napravit. Jo. Jenže pokud se ten jedinec, který na sobě začne pracovat, nerozhodne to napravit, tak se třeba může rozhodnout, že se odstřihne od těch rodičů. A v takovém případu opět nastoupí kolektivní paušální podvědomí společnosti a začnou říkat, že to dítě je nevděčné, že by mělo být vlastně rádo, že ho přivedli rodiče na svět. No a pak se děje ta třetí věc, jo. A ta třetí věc je, že když už to dítě opravdu, to dospělé dítě a zároveň to malé vnitřní dítě neví kudy kam, tak se snaží někomu svěřit, protože už neví, jestli teda se vtírat někam, kde ho citově nechtějí, nebo se tedy odstřihnout a poslouchat, jak se chová k vlastním rodičům. A to dítě se jde někomu svěřit, když už opravdu nemůže. A bohužel i v této fázi ve velké většině případů dojde k nepochopení a dojde k tomu, že je to taková zátěž, to svěření se pro to dítě, tak velká ostuda
která se s tím pojí a která v jeho podvědomí se kultivuje, že toho není schopno. A nebo si v tomto neprospěšném rozpoložení vybere někoho, komu když to svěří, tak je naprosto to dítě nepochopeno, že mu ten člověk řekne, prosím tě, tak z toho nedělej vědu, tak tam občas zajdi a prostě tam jenom buď, nebo jim jenom nakup a dobrý, když tam nemusíš chodit každý den a to dítě třeba říká, ale já třeba když tam jdu, jak už mi buší srdce, mě špatně, protože v něm samozřejmě je ten program živý. A je tam toho spousta, kterou ten člověk, kterému se snaží, ten dospělý člověk horko těžko svěřit, nemůže vidět. Nemůže to ani pochopit. A jak dojde k tomuto nepochopení, tak se většinou ten člověk uzavře, ty emoce v sobě zablokuje, neví kudy kam a pak další jeden jeho partnerský vztah je toxický, protože zkrátka neumí s partnerem komunikovat, neumí mu důvěřovat a už vůbec se mu neumí citově otevřít. Z mého pohledu je toto trauma o té vlastní nedostatečnosti jedním z hlavních důvodů, proč lidé nevydrží ve vztazích a proč vztahy, byť někdy jsou spolu ty lidé desetiletí, interně nefungují. Proč jsou jakoby mrtvé, když se na ně podíváte. Protože jeden ten člověk, ten, který má ten pocit vlastní nedostatečnosti, tam může sedět klidně 20 let, 30, 40 let a může mlčet a všechno snášet a cítit se jako ten nejhorší člověk na světě, aniž by za to mohl, ale neumí se ozvat, neumí se vymezit. A zároveň ale ten druhý člověk se může cítit taky nešťastný, protože má pocit, že žije s někým, kdo mu nic nesvěří, kdo s ním o ničem nechce mluvit, kdo mu nevěří, kdo se nechce svěřit, aniž by byl schopen vidět, proč se tomu tak děje a proč tam ten člověk je zamčený v tom světě té hrůzy a neumí z ní vyjít ven. A to je věc, která z mého pohledu je málo komunikovaná. Málo se o ní hovoří. Že to není o tom, jak velmi často se to opět paušalizuje, že ten utlačovaný jeden, když pak teda odejde, protože se musel nadechnout a byl pořád v područí toho druhého. Ty lidé, víte, to mají většinou hned hotový, ale on už nikdo nevidí, jak se cítí ten, který vypadal, že to celé teda velel, že třeba se k tomu druhému za 10-20 let vůbec nebyl schopen pocitově dostat. To nikdo nechce vidět, jo? Vždycky každá věc má dvě strany. Každá věc má dvě strany. A vždycky je tam milion barev mezi tím a milion úhlů pohledu, pod kterými se na to můžeme podívat. A vždycky je to hlavně a jenom o tom, v jakém energetickém a vibračním bodě jsme tady aktuálně my. Protože z jednoho bodu se na to podíváte černě a když na sobě budete pracovat, tak zjistíte, že za měsíc se na stejnou situaci díváte úplně jinak. Jo? A za rok byste ji vůbec neřešili. Nebo za rok by vám přišla naprosto, ale naprosto jako zbytečná. A proto je tam tolik konstant v těch vztazích, které je třeba vyřešit, že se to může jevit jako Rubikova kostka. Jo? To znamená, jeden může mít odmala citový deficit, pocit nedostatečnosti, druhý může tím pádem působit jako někdo, kdo velí v tom vztahu a kdo to vede a kdo je věčně nespokojený, ale oba jsou nespokojení, protože nejsou schopni takhle to pootočit, aby to mohlo do sebe zapadnout. Jo? Takže potom to vypadá, jako když třete o sebe, o sklo, dvě poloviny něčeho, co vrže, skřípe a nejde to do sebe. Jo? Zdá se, že to není kompatibilní. A přitom by stačilo, aby oba dva od toho skla odstoupili. Aby oba dva odstoupili. Aby přestali tlačit. Aby každý pochopil, že neví, jak se ten druhý cítí a že primárně je důležitý se na to zeptat. Udělat takové prostředí, aby ten druhý mohl vůbec odpovědět, pokud si nese nějaké trauma. Snažit se k tomu člověku citově dostat, ne na něj tlačit, ale zkrátka utvořit tak laskavé
a tak přijímací prostředí ve smyslu přijmutí člověka a mít ho rád tak, jak je nyní, aby to pro druhého začalo být jednodušší a jednodušší se trochu pootočit. Aby třeba si řekl, lidé jsou různí, nejsou všichni, jako byli ti, co mě formovali. Lidé jsou různí, může tam být výjimka a už se to pootočí, už můžou ti lidé k sobě blíž. Co je důležitý v této situaci, je z mého pohledu uvědomění, která jsou tři a jsou hlavní. Nikdy nikdo se nemůže zavděčit všem. Kdybyste se stavěli na hlavu, všem lidem se nezavděčíte. Každý člověk je v naprosto jiném vibračním bodě, každý člověk má naprosto jiné touhy, přání, zkušenosti, prožitky, zážitky a aktuální pocity. To znamená, pro vás by měl být primární úkol a úkol zároveň naplnit sám sebe takovými pocity, abych se cítil dobře. Protože pouze pokud vy budete se cítit dobře a budete silní, tak budete vyzařovat dobro a můžete ozdravovat rodinný systém kolem vás. Pokud se snažíte něco ozdravovat z pozici psychicky nebo mentálně nemocného člověka ve smyslu nemocného, to znamená bezmocného, tak to nemá žádný dopad. Jo? To se rozplyne. To nebude mít žádný vážný dopad na to rodinné soukolí. Druhá věc, která z mého pohledu je velmi důležitá, je si uvědomit, že ta etapa, která mohla trvat celé dětství i dospívání a možná i první vztah, který se nepovedl, rozhodně nedefinuje váš život. Mnoho lidí si myslí, že když tak žilo do 30 a do 30 věřilo tomu, že stojí za prd, tak to tak bude až do smrti. A to je obrovská, ale obrovská mýlka. To, co jste žili doteď, ať je vám 20, 30, 40, 50 nebo 90, nemusí definovat to, co budete žít odteď. V žádném případě. Vy se můžete rozhodnout, že odteď to bude jiný, že si nahrajete jiný program a že budete sami se sebou zacházet s úctou a s respektem. Jo? Třetí věc, která z mého pohledu je taky důležitá, je, že pokud se k vám aktuálně chová někdo špatně, pokud vás někdo ponižuje, trápí, tyranizuje, omezuje a vy to vnímáte a máte pocit, že to je ujištění o tom, jací jste vy, protože vám to celé dětství někdo říkal nebo naznačoval, tak mi věřte, že to je pouze a jenom ujištění o tom, jaký je ten člověk, který to dělá. Protože člověk, který si nevěří, člověk, který je plný strachu, člověk, který se bojí toho, jaký je, tak takový člověk neví, co sám ze sebou a v takovou chvíli dělá věci, které zkrátka nejsou úplně košer. A takových poraněných bytostí, poraněných duší tady chodí tisíce, desetitisíce. A teď si představte, že vy narazíte na takovouhle poraněnou duši a ta vám řekne něco, čemu vy budete věřit a co vezmete teda za fakt. A co kdybyste to vzali opačně? Co kdybyste si představili, že lze narazit na duši, která vám řekne pravý opak? A kdybyste na ní narazili jako první, tak byste to taky brali jako fakt. Takže jak to teda je, že pokud já se narodím lidem, kteří z jejich vibračního bodu to neuměli jinak, než jak se ke mně chovali neprospěšně, poněvadž nevíme, co sami měli za sebou a poněvadž si s tím zkrátka neporadili, tak to přece neznamená, že to definuje vás jako bytost. To znamená, že to definuje je, jací jsou, nebo jací byli. Rozumíte? To znamená, je nutný si uvědomit a přijmout ten fakt, že vás chování cizích lidí k vám, jakýkoliv lidí k vám, nedefinuje. Jo? Tyto tři věci, kdyby člověk vzal v potaz, tak by mohly změnit okamžitě celý jeho život. To znamená, to, co jsem žila doteď, rozhodně nedefinuje to, co musím žít dál. To, jak se ke mně lidi chovají, rozhodně není o tom, jaký jsem já, ale jací jsou oni.
A třetí věc, nikdy se nezavděčíte všem. To zkrátka nelze. Důležitý je, abyste dokázali nalézt a žít radost sami v sobě, protože potom ji můžete šířit kolem vás a pak se lidé ve vaší blízkosti, ve vaší přítomnosti začnou cítit dobře. A začnete ozdravovat celé energetické pole a tím celý svět. A kdyby každý z nás, každý se zaměřil na to, aby sám v sobě kultivoval radostné pocity a dokázal postupně na své myšlení pracovat tak, aby bylo prospěšné a aby jsme pozornost a koncentraci dávali tomu, co nás činí šťastnými, tak ze všech těch jednotlivých bytostí vyzařuje tento pocit a v takovém energetickém poli by nemohlo existovat to, co tam existuje nyní. Takže je to na nás, jo? Pokud chceme setrvat v roli oběti, pokud opravdu chceme v sobě kultivovat neprospěšný program, bylo mi ubližováno a budu se tak cítit až do smrti, je to naše volba. Pokud jste dospělí lidé, je to vaše volba. A nebo si můžete říct, to, jak se ke mně chovali, je o nich. Vůbec to se mnou nemělo nic společného. Vůbec to neříká nic o tom, jaký jsem nebo jaká jsem. A já v tomto bodě, v kterém teď stojím, to můžu změnit. Protože já se rozhodnu to změnit. A s tím, pokud vy se rozhodnete, nemůže nikdo nic udělat. To je zákon. To je zákon našeho bytí. To je zákon vesmíru. Pokud vy se rozhodnete a vy budete vaši pozornost držet pouze a jenom u toho, co vám dělá dobře a budete to vyhledávat ve svém zorném poli, tak do vašeho života během pár týdnů budou proudit lidé, možnosti, situace a různé indicie, které podpoří toto myšlení, uvažování a prociťování. A vy se znovu spojíte se svým vnitřním majákem. Takže to definitivní rozhodnutí je na vás. A já pevně věřím, že pokud jste tady teď se mnou, pokud vidíte toto video, tak to nemá s náhodou nic společného, ale má to něco společného s tím, že už vaše podvědomí udělalo krok k tomu to změnit. A ta změna je ve vás. A pokud přijmete i tu možnost, že změna je tady v každé jedné sekundě, tak nejen, že se můžou změnit věci kolem vás a vy z toho musíte mít strach, ale zároveň můžete být moc rádi, že se může změnit i to, v co jste nedoufali, že by se někdy třeba změnit mohlo. Protože tak to je. Já jsem moc ráda, že jste přišli na dnešní vysílání. V tom příštím probereme 5 zásadních zákonů zdroje, díky kterým, pokud je budete akceptovat a respektovat, můžete žít v prospěšném uvažování. Takže já se na vás budu zase těšit v pondělí. Pevně věřím, že toto video nasdílíte lidem, kteří ho mají slyšet, u kterých vnímáte, že by jim mohlo pomoct. A budu moc ráda, když mi napíšete do komentáře, jak se teď cítíte vy. Jsem tady s vámi a vy jste tady se mnou, protože o tom je projekt Detoxikuj život. Mějte se krásně.